Den, já vás zdravím a dneska si zahrajeme nějakou mapu na Battlefieldu a mně se teď chce hrát asi čekejte, co to je, hned vám to řeknu. Gunmastera asi budem hrát a jsem zvědavý, jestli to vyhrám. Tak asi Gunmastera hrát nepůjdem. Takže půjdeme hrát si Domination. Asi zřejmě, jo. A asi Ziba Tower si dáme. Tam mě baví nejvíc. Počkejte. Tak si dáme asi tohle. Už tam nic jiného není. C4, je jasný. Takže si tu nesmím používat C4, což nám nevadí. A já si vem medika a jdeme hrát. Čekejte, tam někdo? Ne. A tamhle kdo dole běžel, takže se tam podívat. Tady hoďme pro radši granát. Ale mám to tudy. Jestli nebo je někdo tady. Tak tady asi nikdo není. No jo, no jasně. Tak to je špatné tohle. Zbraň máme dobrou, ale mohli bychom to ještě vylepšit. Tady někde byl, že jo? Tady máme granát. Tady mi zase někdo běží u hlavy. To je špatný, to je špatný, to je špatný. A kde jsem někdo? Asi jo. Jo, jde. Tak aspoň jedno jsme zabili. Čekajte. Jaký máme skóre, se musíme podívat. 2 killy a jsme jenom 2 v týmu. Aha, to je špatný. To je špatný. Tamhle, ty, ne. To je špatný, to je špatný. To je špatný. Já se ještě musím rozehrát, právě už jsem se dlouho nehrál. Takže mi to bude chvilinku trvat, než se rozehraju. Já teď budu hrát trochu jako lama, ale to je jedno. Nevadí. Ne. Možná budu natáčet s webkou, to ještě nevím. A ještě jsem tady neskoušel. A tamhle zase někdo je a zase mě zabil. Takže to je hodně špatný. A já to vůbec nebudu hrát. Takže to blbý. A co má být jako tohle, jsem dal aspoň headshota. Což je super, headshoty potřebujeme. Oh. Ne, tak to ne, hoši.
To nepůjde. Doufám, že mě slyšíte celou dobu. Ale já jsem to přes chvíli zkoušel, tak jsem to. Já nevím. A nahoře někdo byl. No jasně. Já jsem slepej. To asi dáme těch 500 kilů. Tady vydržíme. Musíme se na to zvyknout, no. Na, hoši, hoši, hoši. Vy mě štvete. Ne. A já se asi vemu snipera. Tak nevemu. Tak jsem se zmýlil. Ne! Hoši! Tak co ale, budu žít nebo budu mrtvej? Já si vemu AEK. Někdo mi do toho mluví rusky, ale to mi jako nevadí moc. Moc. Kam jdu? Viděli jste to? Já jsem šel do dveří. Do zdi teda. Do zdi jsem šel. Tady někdo je. Dej to říkám. No, konečně aspoň 4 na 4. Samý orlíci. Yeah. Ne. Viděli jste to? Tři na mě šli. A neplatí. To jim musíme oplatit. Kam jdu? Co to bylo? Slyšel jste to? Já jo. Tak jdeme na ně. Já tady nebudu sedět. Jdem tudy. Tudy to bude přece jenom lepší. Přece jenom lepší. Nevím, jak dlouhý to bude to video. Ale asi, jak to vypadá, tak asi hodně. Viděli jste? Já jsem je viděl. Jsou šmejdi. Vidíte to, jak tu kradou? Vidíte, jak tu kradou? Musíme zničit. Co to bylo? Nahoru granát. Bum, výbušnej. Bum, bombni ho tam. Já jenom se nabije. Tak
jsem se špatný. No. Ne. Double kill jsem dal. Jsem týpek. Už mi to trochu začíná jít. Teď si mít granátek. Je to tak. Teď ho tady zabijem. Teď tady to můžeme obživnout. Protože jsme ho zabili. Je to jenom okrej tady. To už s tím obživnout. Ne. Počkejte. Ne. To jsem zkazil. Do zbraně necháme. Počkejte, se ještě nastavím také sluchátka. Musíme ho neutíkat. A ještě to nemám super nastavený. Ne. Tady si lehneme, hoďme tam granát. Doufám, že ho obživnou. Tady nám jde týpek, který už jsme nezabili. Honem. Kolik máme ještě kilů? Na... ještě 500. 500 kilů. Já to asi, ale počkejte, aspoň nějak. Hello, nahráváme a... 12 minut. Aspoň půl hodiny by to mělo. Nebo vám bude stačit 15 minut. A dohrajeme to. A musíme dohrát. Počkejte. A. Už mě se slyšíte? Doufám, že jo. Já jsem se jenom narovnat sluchátka. A utáhnout. Mě hrozně bolí ucho, nevím proč. A viděl jsem sebevraha, jak tady skáče dolů. Jak ty přesně šel sem. A přesně tady všechny vykušil. A přesně já ho teď zabiju. Ne! Jsem lama. Já jsem lama. Čekajte, tamhle dole by někde měl být a tamhle běží další. Ježiši, já jsem lama, viděli jste to? Viděli jste to? Ne. Co to mělo jako být? Tohle to. Já jsem ho obživ a pak jsem ho hned zabil. Tak to ne, ale. To ne. Já vím, jak nepůjdu ze zhora krásný. A oni nebudou nic už. Já jsem tam měl jedna bombitku, ne. A to jsem nedokoumal. Kdeže oni byli? Oni byli tady. Yeah.
Ne, já chci body. Tink. Cože, viděl jste to, ono to jako nezabilo. Tak to ale jako fakt nej tohle. Bom. Granáda pášla. No tak to ne. Tak to ne, tak to jsem úplně dofailil. Mohl zabít potichoučku. Já si říkal, že za mnou něco dupe. Si říkal, to nemohl být kůň. Ale no. Dívejte se, jak se tady někdo napálí. Tamhle ten cápek se hned napálí, protože já ho tady hned musím sundat. A jestli ho nesundám, tak je po mně. Co to bylo? What the fuck? Jsem netušil hlavně ty hoši, jako. To fakt ne, to fakt ne, to fakt ne, to já vůbec netuším. Bum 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 bum, už jsem měl tam pistolku a bum bum bum. Ne, nechuť tam, ty vole! No, tak to bylo jasný. To bylo jasné. Kdyby se nám headshota. Pěkný skóre. Takové epicky. No jo, zrovna jste mi byli na granátek. Ne, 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 ne. To jsem taky dofailil. To jsem dofailil. Sam hoďme granát sem taky a běžme tudy. Protože tam nastává přesně týpek. Aha, tak tam stalo něco jiného, no. OK.
Vždycky říkají, to nejde, protože to nikdy nejde. A mi to teda fakt jako dost nejde. Já víte co asi. A necháme si tohle. Ne. Dobré skóre. No mě dohání, no to to ne. Máme nějak, co nemáme. Tak to já musím jako máknout docela. Honem, beru vlajku, honem, honem, ať ti. Honem, honem, honem. Dali granáta. Granát. Na, to byla moje chyba. V mě dohání. Honem, honem na Ačko nebo někam. Tady nějaká mina nebo co to je. Nášlapná. Já jdu zase blíž. Teď mě nedožene. Dívejte se, tam jsem tady jde takový kouzlička. A teď půjde tudy. On tudy nejde? O, tak to se divím. To jsem asi přepočítal plány. To je divný. Tady někdo ležel na zemi. No. Viděli jste to jako. Natáčíme přesně 23 minut a 20 sekund. A je přesně 7 hodin a 9 minut. Asi to za chvíli vypneme, protože mě už to nebaví. Mě už to nebaví, já budu hrát si Minecraft. Minecraft budu hrát. Minecraft. Minecraft. Takže jo, takže já se s váma loučím lidi a uvidíme se u příštího dílu, takže za 3, 2, 1 a... Počkejte, počkejte, ještě ne. Takže jo, takže já s vámi loučím a uvidíme se u nějakého buď příštího multiplayeru nebo něčeho takového, takže čabajka.